Zdravím, ten divný učitel neměl čas, takže se konečně dostalo na mě. Ani náhodou. Dobrý den, to jsem zase já, ten šílený učitel angličtiny. Tohle video bude přeplněné informacemi. Dozvíte se, jak vytvořit otázku v přítomném čase, v minulém čase, jak vytvářet takzvané WH questions, a na závěr se pokusíme odpovědět na pár filozofických otázek z trady Google, takže zůstaňte napříjmu. Jdeme na to. Jakkoliv se vám zdá tvorba otázek v angličtině složitá, dneska si ukážeme, jak jednoduché to ve skutečnosti je. Vezmeme si oznamovací věty a budeme je převádět do otázek, jak v přítomném, tak v minulém. Začneme průběhem. Dejme tomu věta: You are watching another video made by the crazy teacher. Vy se právě teď díváte na další video, které vytvořil ten šílený učitel. Jak vytvořím otázku? U přítomného průběhového i u minulého průběhového je to jednoduché. První dvě slova v oznamovací větě jsou you, are. Vy jste sledující. Otázku vytvořím jednoduše tím, že ta dvě slovíčka otočím. Když máme větu vy jste sledující, udělám z toho jste vy sledující další video toho šíleného učitele. Are you watching another video made by the crazy teacher? To ale není všechno. My půjdeme ještě dál. Existují takzvané WH questions. To znamená otázky, které začínají na WH. Nejjednodušší bude, když si to zapamatujete jako mantru. Who, what, when, where, why, how. Kdo, co, kdy, kde, proč, jak. Já vím, how nezačíná na WH. Who, what, when, where, why, how. Kdo, co, kdy, kde, proč, jak. Who, what, when, where, why, how. Kdo, co, kdy, kde, proč, jak. Co kdybych se chtěl zeptat, proč se díváš na další video toho šíleného učitele? Why are you watching another video by the crazy teacher? Why are you? To znamená, že nic složitého opravdu neděláte, jenom začátek věty prohodíte. Z you are bude are you. No a když se chcete zeptat ještě na něco konkrétního, například proč, vložíte slovo proč na začátek věty. Why are you? Why are you? A zbytek věty. Brnkačka. Tak jo, podíváme se na minulost. Jediné, co se změní, je pomocné sloveso být. Když máte větu you are watching another video by the crazy teacher, tak se to v minulosti změní na you were watching. You were. No a otázka? You were se změní na were you? No a když se chci zeptat, proč? Why were you watching another video by the crazy teacher? Why? Taky se můžu zeptat, s kým se zdíval? Akorát, že slova s kým se v angličtině rozdělí a jedno půjde na začátek věty, druhé na konec. Who were you watching another video made by the crazy teacher with? Who with? S kým? Who were you watching another video with? A nebo ještě jednodušeji. Who were you watching it with? Takže si ten průběh ještě zhrneme. Může to být klidně věta she is watching another video. Is she watching? Why is she watching? They were watching another video. Were they watching? Why were they watching? When were they watching? Who were they watching with? A jedeme dál. Teď ta prostá verze otázek. You like watching these videos? Yes, my master. To je oznamovací věta. Jak vytvoříme otázku? Jak jste si určitě všimli, nemáme teď co otočit. Máme větu you like watching these videos. U přítomného prostého jediná věc, kterou potřebujete udělat, je, že na začátek věty přidáte pomocné sloveso. Do you like watching these videos? Does, jak jistě víte, používáme pouze u třetí osoby čísla jednotného, takže he, she, it. Například your mom likes watching these videos.
Your mom je vlastně she. Takže otázka by zněla, does your mom, she, like watching these videos? Do you like watching these videos? Does your mom like watching these videos? Does your father like watching these videos? No a pokud se chci doptat na něco konkrétního, použiju WH question. Why do you like watching these videos? A nebo since when do you like watching these videos? Od kdy se ti jako líbí tyhle videa? Since when does your mom like watching these videos? Since when does your father like watching these videos? Samozřejmě u třetí osoby je v oznamovací větě your mom likes, ale v otázce už ne, protože jak jste mi někdo psali do komentářů, pomocné sloveso do to esko sežralo. Does your mom like watching these videos? No a teď se ještě podíváme na minulý, prostý. Jediné, co se vlastně pro vás v otázce mění, je pomocné sloveso. Nebude to do nebo does, bude to did. Takže z věty does your mom like these videos se stane did your mom like these videos. Do you like this video? Did you like this video? Je to fakt jednoduchý. Stačí občas otevřít učebnici, vygooglovat si nějaký ten testík, trošku se šprtat a máte vystaráno. Ale klídek, jo? Takže zhrnutí. You are watching. Are you watching? Why are you watching? You were watching. Were you watching? Why were you watching? Who were you watching? Who were you watching with? Since when do you like these videos? Tak jo, to je vše, ale ještě neodcházejte. Pokusíme se odpovědět na pár otázek z trady Google. Pár metafyzických otázek. Pojedeme podle té mantry who, what, when, where, why, how. To znamená who. Who do you think you are? Who do you love? Not gonna tell you. Who do you voodoo? Who do you look like? Jako kdo vypadáš? You know, people tell me I look like Daniel Craig. Okay, who, what, what? What are you doing in my swamp? What are you so afraid of? What are you looking for? What are you doing now? What does she mean when she says my stomach is America? I don't know. Who, what, when? When did your heart go missing? When did YouTube start? To jste ještě někteří nebyli na světě. Who, what, when, where? Where did they film The Office? Where did they film Knives Out? Where did they film 1917? Jumanji! Too Hard to Handle, The Martian. This is great. I like where questions. It's all about movies. I'll tell you where they filmed The Martian. Wadi Rum Desert in Jordan. I went there and spent the night. It was really cool. Who, what, when, where, why? Why is your poop green? Did you try to Google it? Why was 6 afraid of 7? Wait for it. Because 789. Get it? 789. Get it? 789. Who, what, when, where, why, how? How did you get here? Yeah. How did we get here? How did we get here? I mean, all of us. All of this. What is the meaning of this? What is the meaning of life, anyway? Are we just puppets living in a virtual reality? I don't know. Do you know? I guess I'll just see you with another video, if I ever make one again. What a crybaby! Don't forget to subscribe, because next time, we're gonna look into the future! See ya!